Vyhrát soutěž je pocit, že asi nejslastnější jako pro sochaře, co je prostě, co je vůbec možný. Že? Musím říct, že tomu zpočátku se snažím nevěřit. Jako. No, můj táta vždycky říkal, no doufejme, doufejme. Cokoliv jsem mu řekl jako pozitivního. On mě vždycky učil, abych byl vyladěný spíš, že prohraju, nebo že přijde něco negativního, takže když jsem vyhrál soutěž, tak to bylo úžasný, ale myslím si, že to opravdu svědčí o tom, že se změnila doba. že můžou někde dát prostor pro takhle prestižní sochu člověku mýho jaksi typu myšlení a projevu. Je to jako něco naprosto nečekaného, nezvyklého. Myslím si, že to je důsledek prostě získané svobody. Za komunistů by tohle vůbec nebylo možné. Jako. Já jsem na to šel tak, že jsem se rozhodl prostě k experimentu a to, že nepoužiju prostě ten podstavec, jo, nebo ten sokl. Protože já prostě sokly nemám rád. Já mám rád, když lidi se můžou dotýkat soch. Jo. Dřív ty sochy vždycky byly v nějakém rámci jako architektonickým. Byly ve vejškách, byly na různých římsách, byly na podstavcích. Jo, takže normálně člověk se k soše nedostal, nemohl si se jí dotknout. Ale to bylo taky daný tím, že ty sochy byly většinou sochy bohů, jo, nebo božstev, jo, a těch se nemají co lidi dotýkat, jo. Tak já jsem jenom tohle to si tady připravil, že takhle je vysoký člověk, co má 160 cm, třeba dívka. Tak aby jako byla ta představa, jak je to velký, tak takhle bude velký člověk, co má těch 160. Je mi to líto, ale sochy prostě jako bohužel jsou určený ke zničení a celý světový sochařství vlastně jako vzniklo podle zničených soch, který našli vyházený v Jonském moři. Já nemám rád, když mi na to někdo šahá. Já jsem na to alergický. Já mám takový pocit, že když mi na to někdo šahá, takže tam dostane něco ze svýho jako ze svý osobnosti a kazí mi to. Abych byl úplně upřímný, tak vlastně já jsem spíš se snažil stvárnit takovou jaksi výsostnou symboliku rytířstva. Říkám mu po svém Jošt lucemburský významný moravský markrabě. Protože si ho nechci znepřátelit. Rytíři mají cestovat po světě. To je mají všude velebiti dámu svého srdce a jdou všude za příklad. To je pravda. A odstraňují ze světa různé typy oblud a hyder, různých zrůd, aby ulehčili prostě světu od zla. To je práce rytíře. Nádhera. Na tom
úžasném příběhu o Artušovi vlastně se postavil ten model morálky té středověké společnosti. Jo. To znamená, že tenhle mýtus rytíře stojí vedle Bible jako princip křesťanský a posléze i naší soudobí kultury a morálky. To je třeba se jako uvědomit. Proto jako princip rytíř na koni uprostřed soudobího města není něco, co by bylo jaksi mimo. Jo, naopak, je to skvělý, že se to tam vrací. Prostě svět je stále tentýž, jenom se měněj úhle pohledu na něj. A rytíř je prostě zkrátka konstanta. Takže se ptejme, jak se nově dívat na rytíře. A ne, co v tom ten rytíř dělá. Na tuhle fázi jsem se fakt těšil. Tohle je prostě největší radost. To je jasný. Protože to dostává dokonalost teď. Ten posun vlastně za tu dobu od toho října nebo odbytka. Tohle je to nejlepší. Protože si člověk poprvé užívá ty tvary. Matově. Teď se přesvědčuje, že jo. Dal jsem to tam dobře. No tak tohle jsou tady vlastně všechno sochy. Samostatný. Mildo, jak dlouho vydrží bronzová socha? Bronzová socha v podstatě vydrží na věky. Ale ty velké sochy, které tam mají kostru ze železa, železná, no. Tak tam to je reakce, že jo, chemická. No a tím se ten bronz narušuje. Ale dřív než různý vlivy podnebí, tak spíš jako sochy likviduje lidská společnost, jo, takže... Jako stačí nějaký vlastně totalitní stát a sochy jdou do hajzlu. A místo nich se stavějí jiný, který vlastně dělají tu propagandu tomu novému režimu. A v místo na náměstí je všude nouze. Přijdu takhle sem. Jo. Tady se podívám z tohohle odstupu. Jakože tam jsem měl nějak třeba tolik, jo. A najednou se dívám v odsaď, jo. No a najednou jsem zjistil, že mám vlastně podmodelovaný zadek. Takže jsme začali přidávat. Myslím, že už tam jsou možná 3 pytle sádry. Jo. Ale to je přitom nějakých 5 cm na té hmotě. Víc ne? Normou zadku toho koně je moje vidění těch vztahů. Jako já to prostě mám, já to přesně vidím. Já jsem to udělal dynamičtější v tom úhlu. Nepatrně, ale je to lepší. Je to daleko lepší. A je pravda, že by měl být jako model prostě větší.
aspoň jednou tolik. Ale na druhou stranu mně přijde, že mám takovou větší volnost, že si to můžu v tom velikým jako pozměnit, jo? Třeba hlavu, jo? Jsem si udělal víceméně, jsem dotáhl až v tom velkým, mě to jako vyhovuje. No, tyhle, ty svaly dostaly tu měkost, jo, takovou prostě, že to pod tím povrchem jako je vypjatý, jo, to je prostě to, co mě baví. Žiju takhle jako krásný, jako novumak. Škoda, že ty lidi na to nebudou moc tady šahat. A ta hlava, že je taková jako stroj, no, kde má takový táhla. Teď vidím, že to je křivě zase. Tak to trochu jakž tak srovnu. To jsem teďka nedávno zachytil rozhovor sochaře Mařatky s profesorem Masarykem. A ten říkal, že vlastně ta rukodělná výroba mizí a že mizí taková ta krása a poezie z toho života těch řemesel. Jo. A ten profesor Masaryk mu říká, no, ale zase dřív si nemohli dovolit spát na posteli chudí lidé a dneska již na posteli spí každý. Jo? No tak v tom případě jako já ustoupím tomu, aby spal každý na posteli. Ještě tu horní řadu. Ještě jednu. Ještě jednu řadu. Jo. Ty vole. Dobrý, stop. Máme to vyvážený, ty vole. Ty vole. Ty krás. Je to v rovnováze. Michale, šrouby máš? Rozmístíme ty nohy. Jdem nahoru. Co ta kočka? Nevadí tam ten trám? Teda šílený, že to chce ještě vejš. To znamená, není možný. To je to fakt veliký. Jsem to trochu přehnal. Nebude vidět na barokní kostel. Tak a teď ho otočíme, na kterou stranu? Takhle. Ne, ne, ne. Na druhou, na druhou, na druhou. Tak! Ne, ne! Ještě kousek. Tam? Ne, ne, dole! A teď nahoru, jo? Dole! Dolu nesmí. Nahoru, nahoru. Tam? Je to půjda doleva. Já vidím podle díka, tam nevidím. Centimetr! Ty vole! Ještě! Dobrý! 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 No? Paráda. No to je ono. Máme to, ty vole. Máme to. Hele, je to. Ty vole, máme to. Hele, centimetr. Nejradši bych byl, aby přišli k mé soše tito lidé a pochválili mě. Michelangelo, Rodin a Burdel.
A ještě mezi ně patří nějaký, co se jmenuje Donatol. Teda speciálně, co se týče jezdeckých pomníků, tak to je, bych řekl, číslo 1.